Z mýho pohledu, no bylo to takový hektický utkání, myslím si, že jsme byli lepší. Ale měli jsme, neproměnili jsme důležitý šance. Mohli jsme vyhrát podle mě 10-0. Dostali jsme blbý góly po našich chybách, ale byli jsme lepší a zvládli jsme to. Ne, vůbec to byla náhoda. Myslela jsem, že mi to tam padne, ale bohužel. Ale neskouším takovéhle věci. No, ještě nejsem po fyzické stránce úplně nejlíp, protože jsem půl roku nehrála, byla jsem na operaci s kolenem a pak v přípravném zápase jsem měla vykloubený palec, takže teď jsem se dostala, hraju vlastně po dlouhé době, no, tak jsem ráda, že jsem dala i góla, že se mi ten poločas vyvedl trošku dobře. A doufám, že mi to takhle půjde dál a že se dostanu i do fyzické formy. Tak začátek určitě se nám podařilo střelit rychlý gól, kdy vlastně Kamča se vybojovala balón a dokázala zakončit krásně, jenomže během chvilky to bylo, dost jsme dostali gól prostě a pak vlastně to bylo chvilku, se hrálo ve hřišti od vápna k vápnu. Vlastně důležitý náš byl úkol pohlídat si Peťu Divišovou, protože jsme věděli, že to je nebezpečná, divoká, rychlá, pardon. A vlastně nechtěli jsme, ať se dostane k míči, pak byly nějaké chyby vlastně ve středu obrany, byly tam hráčky sami, které sami zakončovaly a vlastně z toho padaly góly. A my jsme pak ještě dokázali střelit z rohu gól. A pak už zase byli v druhém poločase vlastně během 3 minut jsme dostali 2 rychlé góly. No a pak už to nějak se to vezlo s náma asi. Jsou tam 3 Američanky, no vlastně Ashley Hanach a Lexi. Já myslím, že je to určitě plus. Myslím, že jsou pro nás přínosné holky. Mají nějaké drobná zranění, ale snad to bude v pohodě a myslím si, že nám určitě pomůžou. Jako. A hlavně je to dobré i z hlediska, vlastně, že oni tady zažijou vlastně tu Evropu, kterou vždycky chtěli a nám pomůžou jako výkonnostně. No. Tak vesměs všechno na tréninku překládám já nebo asistent trenéra. Ale holky určitě taky snaží se komunikovat, i z téhle strany je to dobré, že se zdokonalíme v angličtině všichni. Tak z mého pohledu v tomhle utkání jsme si vytvořili dostatek šanci, aby jsme zvítězili větším brankovým rozdílem. Bohužel jsme je v první polovině nedali a stala se nám věc, jakože v první minutě vlastně jsme dostali gól, ale dokázali jsme zareagovat v druhé minutě vyrovnáním, tak a do poločasu ještě jsme to otočili. Ale tam prostě jsme vytvořili šance, který mohl ten poločas první skončit, řekněme, o 2, o 3 góly víc. No tak, ale neznervoznili jsme v druhém poločase, jsme jako víc zefektivnili hru, bych řekl, a ty góly se dostavili, nedali to tradiční hráčky, dali to jiný hráčky, ale góly to byly pěkný. Jako myslím si, že my se útoční kombinační hře věnujeme hodně, jako v každém tréninku v podstatě máme cvičení na tohle a plus zakončení střelba, to je spíš o koncentraci a dobré rozpoložení ty hráčky jako v koncovce. No, bylo by to hezký, kdyby jsme dávali v každém utkání 6 gólů, ale jako pokud prostě to bude jiný výsledek, nás to nerozhodí. My jsme si řekli, že pokud gól dostaneme, tak to můžeme dostat, ale musíme prostě být silní a dát vždycky víc gólů jak soupeř. Tak začali jsme velmi dobře, když jsme z první chyby soupeře dali hned gól. Bohužel do 10 minut ty chyby jsme zase udělali my, takže 2-1 poločas. Ve druhé půli jsme se snažili to zvrátit. Měli jsme jednu vyloženou šanci za tou 2-1, bohužel jsme nedali a vlastně soupeři nabídli až příliš prostoru v našem pokutovém území, kdy nám dali 3x gól z malého vápna, kde byly hráčky úplně volné. Takže vítězství soupeře je zasloužené a myslím si, že náš výkon mohl být daleko lepší, než bylo.
Čeká nás Plzeň, věřím, že zase se některé hráčky udají, protože máme 3 až 4 na Maroce a myslím si, že by některé z nich mohly být připraveny a samozřejmě bychom chtěli z Plzní vyhrát.